Nemůžu uvěřit, že jsi to ty. Markétě se třásl hlas. Před ní ve vchodu do jejího malého dřevěného domku s popraskanými stěnami stál muž, kterého se zapřísahala už nikdy nevidět. František o 15 let později. Měl na sobě oblek, který stál víc než všechno, co Markéta vlastnila. Jeho boty se leskly v odpoledním slunci. Ona měla na sobě 3krát zašitou halenku a sandály s opotřebovanou podrážkou, mezi nimi panovalo ticho půl druhého desetiletí. Markéto, já. František se pokusil promluvit, ale slova mu uvízla v krku, když uviděl vnitřek domu. Kulhavý stůl, 3 bosé děti, které na něj zírali obrovskýma očima, holé zdi, zápach vlhkosti a chudoby. Jel 5 hodin svým luxusním autem, aby se dostal do této zapadlé vesnice. 1000krát si nacvičoval, co říct, ale nic ho na tohle nepřipravilo. Co tady děláš? Zeptala se. Její hlas byl drsný, ale její oči vyprávěly jiný příběh. Bylo v nich tolik bolesti. Potřebuji s tebou mluvit. František udělal krok vpřed. Je to důležité. Markéta se hořce zasmála. Po 15 letech, poté co jsi odešel, bez vysvětlení, poté co jsi mě nechal samotnou, když jsem tě nejvíc potřebovala. Děti se schovaly za matku. Nejmenší sotva 5letý ji objal kolem nohy. Není to, co si myslíš, řekl, tak mi to řekni. Překřížila ruce. Řekni mi, co je tak důležité, že tě to sem přivádí po tak dlouhé době. Řekni mi, proč se teď objevuješ, když jsem se už naučila žít bez tebe, když už nepotřebuji tvé prázdné sliby. František se zhluboka nadechl, sáhl do kapsy saka a vytáhl obálku, která změnila všechno. Přišel jsem ti dát tohle, řekl, a říct ti pravdu. To slovo se mezi nimi vznášelo jako duch, protože pravda měla moc zničit to málo, co zbylo, nebo všechno znovu vybudovat z popela. Markéta se na obálku podívala, aniž by se jí dotkla. Její srdce tlouklo tak silně, že to bolelo. Co nevěděla, bylo, že obálka obsahovala něco, co si nikdy nepředstavovala, a že rozhovor, který se chystal začít, odhalí tajemství, která byla pohřbena po 15 dlouhých let. Pokud se vás tento příběh dotkne, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Takové příběhy je třeba vyprávět. Markéta obálku nevzala, jednoduše se postavila stranou a suchým gestem ukázala dovnitř domu. Pojď dál, ale sundej si ty boty. Nechci, abys mi ušpinil podlahu. František poslechl, sundal si své drahé italské kožené boty a nechal je u vchodu. Betonová podlaha byla pod jeho bosýma nohama studená. Čistá, všiml si. Navzdory všemu byla bezchybně čistá. 3 děti ho stále pozorovaly. Nejstarší, asi 12letá dívka s roztřepenými kopy, na něj hleděla s nedůvěrou. Prostřední 8letý chlapec v tričku, o 2 velikosti větším, se schovával za svou sestrou. Nejmenší, přilepený k matčiným nohám, si cucal palec. Soňo, vezmi své bratry ven, nařídila Markéta jemně. Ale mami, teď miláčku. Dívka přikývla, vzala své bratry za ruce a vyšla zadními dveřmi. Než odešla, vrhla na Františka poslední pohled. Pohled, který říkal, jestli jí ublížíš, budeš to mít se mnou. František cítil, jak se mu něco svírá v hrudi. Ta dívka měla stejný oheň v očích jako Markéta, stejného ducha, do kterého se tolik let zamiloval. Posaď se. Markéta ukázala na vyklající se židli u kulhavého stolu. I když nevím, jestli tvůj značkový oblek přežije. Sedl si, aniž by odpověděl na provokaci. Stůl byl prostřen pro 4, na talíři byly 4 bramboráky a hrnec čočky. To byla večeře. Jsou tvoje, zeptal se, ačkoliv už znal odpověď. Děti. Markéta si sedla proti němu a udržovala si odstup. Ne. Našla jsem je na ulici a rozhodla se je sbírat. Markéto, co jsi čekala, Františku, že zůstanu zmrzlá v čase a budu na tebe čekat? Život šel dál. Já taky. Kdo je otec? Otázka vyšla drsněji, než zamýšlel. Markéta se na něj podívala s něčím, co bylo napůl bolest, napůl zuřivost. To už není tvůj problém. Už ne. Byla doba, kdy mezi nimi nebyly žádné tajnosti. Když byli mladí. Když František byl ještě student architektury s více sny než penězi. Když Markéta pracovala ve strýcově pekárně a schovávala mu včerejší chléb. Vzali se při jednoduchém obřadu 20 hostů za půjčené šaty, ale byli šťastní, nebo si to alespoň František myslel, dokud nepřišla nabídka. Příležitost jeho života, investiční partner, který chtěl financovat jeho první velký projekt, ale byla tu jedna podmínka. Musel odejít, přestěhovat se do hlavního města, pracovat dnem i nocí po léta. Vrátím se za 2 roky, slíbil jí. Maximálně za 3. Vybuduji naši budoucnost.
Plakala, prosila ho, aby neodcházel, ale on byl zaslepený ambicemi, mladý a hloupý. Vrátím se pro tebe, řekl. Přísahám ti. Nikdy to neudělal. Vím, že nemám právo tady být, řekl František, nyní jeho hlas byl tišší. Vím, že jsem tě zklamal, že jsem porušil všechny své sliby. Všechny. Markéta se zasmála bez humoru. Ne, Františku, neporušil si jen své sliby. Zničil si mě. Nechal si mě samotnou. Když? Zastavila se, polkla. Její oči zářily, ale nehodlala plakat. Ne před ním. Kdy, co nic. Zapomeň na to. Markéto, prosím, prosím. Náhle se zvedla. Židle zašramotila po podlaze. Přijdeš po 15 letech s obálkou a s prosím. Myslíš, že to stačí? František se také postavil. Položil obálku na stůl. Nepřišel jsem prosit o odpuštění. Přišel jsem ti dát, co ti vždycky patřilo. Podívala se na obálku, jako by to byl had. Nechci tvé peníze. Nejsou to charita. Je to tvoje právo. Nepotřebuji od tebe nic. Markéto, otevři ji. Ne, její křik se rozléhal po holých zdech. Zvenku slyšeli, jak děti stichly. Markéta se zhluboka nadechla a snažila se uklidnit. Podívej se na sebe, řekl František jemně. Podívej se na ten dům, na bosé děti, na jídlo, které sotva stačí. Ale je to moje. Všechno je to moje. Vybudovala jsem to svýma rukama s neporušenou důstojností. A v tom spočíval důvod, proč se do ní zamiloval, ta divoká důstojnost, ta pýcha, která se nezlomila, ani když se všechno ostatní rozpadalo. Vím, řekl, a obdivuji tě za to. Vždycky jsem. Obdiv. Markéta se zasmála, ale teď jí po tvářích stékaly slzy. Nechci tvůj obdiv. Chtěla jsem, abys tady byl. Když jsem ztratila. Zakryla si ústa. Řekla příliš mnoho. František udělal krok, pak další. Co jsi ztratila? Zavrtěla hlavou. Markéto, prosím, řekni mi. Našeho syna. Slova vyšla jako zlomený šepot. Ztratila jsem našeho syna 2 měsíce poté, co jsi odešel. Františkův svět se zastavil. Všechny zvuky zmizely. Zůstala jen ta rána, ta pravda, která právě zlomila něco uvnitř něj, co se už nikdy nedá opravit. Byla jsi 3 měsíce těhotná. Měla jsem ti to říct. Den předtím, než jsi odešel, ale byl jsi tak nadšený ze své příležitosti. Nechtěla jsem ti kazit tvou chvíli. František se zhroutil na židli. Ruce se mu třásly. Já nevěděl. Samozřejmě, že jsi nevěděl. Protože jsi nikdy nezavolal, nikdy jsi nenapsal, zmizel si, jako bychom nikdy neexistovali. Obálka ležela na stole, mezi nimi bílý obdélník, který obsahoval tajemství. Tajemství, která mohla změnit všechno, nebo zničit to málo, co zbylo. Otevři ji, řekl František zlomeným hlasem. Prosím. Poté, pokud chceš, abych odešel, odejdu a už mě nikdy neuvidíš. Markéta se podívala na obálku. Její ruce se třásly, když po ní sáhla. Co se chystala objevit? Změnilo vše, co si myslela, že ví o těchto 15 letech opuštění. Markéta otevřela obálku třesoucíma se rukama. Uvnitř byly dokumenty, mnoho dokumentů. Rozložila je jeden po druhém na kulhavý stůl. Její tvář se při čtení měnila. Nejprve zmatek, pak nedůvěra, nakonec něco jako šok. Co je to bankovní certifikáty? Odpověděl František. Na tvé jméno. Tohle říká. Markéta znovu četla, jako by se slova mohla změnit. Tohle říká 100 milionů korun. Ano. Jsi blázen. Hodila papíry na stůl. Myslíš, že mě můžeš koupit? Že můžeš přijít s penězi a všechno smazat? Není to tak. Tak co to je? František se zvedl a šel k oknu. Venku si na prašném dvoře hráli 3 děti. Soňa houkala své bratry na houpačce z pneumatiky Alana. Když jsem odešel, podepsali jsme papíry. Pamatuješ? Podepsali jsme spoustu věcí. Manželství, hypotéku na dům, kterou si nikdy nedoplatila. Ne jiné papíry. Můj partner, investor, na tom trval. Řekl, že je to ochrana, že kdyby se mi něco stalo, budeš zajištěná. Markéta se zamračila a snažila se vzpomenout. Byla jsem tak nadšená, že jsi šel za svým snem, že jsem podepsala, aniž bych četla. Důvěřovala jsem ti. Ten dokument stanovoval, že 50% všeho, co jsem vydělal, bude automaticky tvé, bez ohledu na to, jestli jsme spolu nebo ne. Ticho tak hluboké, že bylo slyšet vítr pohybující suchými listy na dvoře. Říkáš, že každá budova, kterou jsem postavil, každý projekt, který jsem dokončil, každá koruna, kterou jsem za těch 15 let vydělal, polovina vždycky patřila tobě. Legálně podle smlouvy. Markéta se zhroutila na židli.
Nohy ji neunesly. Tak proč žiju takhle? Její hlas byl sotva slyšitelný šepot. Proč mé děti chodí bosé? Proč každý den jíme čočku? Protože sis nikdy nepřišla pro své. A já, František, zavřel oči. Já jsem byl zbabělec. Vysvětli se. Po prvním roce, když obchod explodoval, když peníze začaly proudit, věděl jsem, že se musím vrátit splnit svůj slib. Ale každý další měsíc to bylo těžší. Měl jsem tolik práce, tolik tlaku. Říkal jsem si, ještě měsíc, jen 1 měsíc. A budu mít vše připraveno, abych se pro ní vrátil. A 1 měsíc se stal 6 rokem. Než jsem se nadál, uplynuly 3 roky. Snažil jsem se zavolat, ale tvé číslo už neexistovalo. Přišel jsem tě hledat. Ale teta mi řekla, že ses odstěhovala, že už o mě nic nechceš vědět. Markéta stuhla. Moje teta zemřela před 10 lety. Vím, zjistil jsem to později, ale tou dobou už uplynulo 5 let. A já jsem předpokládal, že sis uspořádala život. 20 milionů, které se hromadily na tvém účtu, byly mou formou kompenzace. Kompenzace, Markétin hlas se zvýšil. Myslíš, že peníze kompenzují? To, že jsi odešel, když jsem tě nejvíc potřebovala, že jsem sama ztratila naše dítě, že jsem musela žebrat o práci, že mé děti vyrůstaly s pocitem, že jejich matka nic nestojí. František se otočil. Měl slzy v očích. Ne, nic z toho nic nekompenzuje. Proto jsem přišel. Ne, abych ti dal peníze, ale abych ti řekl pravdu. Abych tě neprosil o odpuštění, nezasloužím si odpuštění, ale o příležitost poznat ty děti, pomoci být tady. Děti. Markéta vyskočila. Chceš poznat mé děti, poté, co jsi ztratil našeho? Zadní dveře se otevřely. Soňa vešla, její oči byly velké a vyděšené. Mami, jsi v pořádku. Slyšeli jsme tě křičet. Markéta se zhluboka nadechla. Hřbetem ruky si utřela slzy. Jsem v pořádku, miláčku, jdi zase ven. Ale Soňa se nepohnula. Podívala se na Františka s tou ochranitelskou nedůvěrou, kterou mají děti, které vyrostly příliš rychle. On tě obtěžuje. František cítil, jak se mu něco láme v hrudi. Tato dívka, která sotva dosáhla 12 let, byla připravena bránit svou matku před mužem 3krát větším než ona. Ne, Soňo, řekla Markéta tiším hlasem. Jen si povídáme, jdi k bratrům. Jsi si jistá? Dívka vyšla, ale nechala dveře pootevřené. Pro každý případ. Markéta se znovu zhroutila na židli. Vypadala vyčerpaně, jako by běžela maraton. Kdo je otec? Zeptal se František znovu jemněji. Tentokrát se na něj Markéta dlouho dívala. Bylo něco v jejich očích, něco, co František nedokázal rozluštit. Petr, řekla. Konečně jmenoval se Petr. Pracoval na stavbě. Byl dobrý, laskavý, nebyl si to ty, ale byl dobrý. Zemřel před 4 lety. Nehoda na stavbě. Děti nedostali ani odškodné, protože firma zkrachovala. František pocítil bodnutí něčeho, co mohla být žárlivost, ale na to už bylo příliš pozdě, příliš absurdní. Je mi to líto. Nechci tvou lítost. Není to lítost, je to empatie. Vím, co to je ztratit. Markéta se hořce zasmála. Ty úspěšný milionář, co jsi ztratil, František se jí podíval přímo do očí. Tebe. Ztratil jsem jedinou ženu, kterou jsem miloval. Ztratil jsem syna, kterého jsem nikdy nepoznal. Ztratil jsem 15 let, které už nikdy nezískám zpět. To byla tvoje rozhodnutí. Vím, proto jsem tady. Markéta se znovu podívala na dokumenty na stole. 100 milionů korun. Jim mění dost na to, aby se všechno změnilo, aby svým dětem dala vzdělání, boty, budoucnost. Ale za jakou cenu? Pokud to přijmu, řekla pomalu. Co za to chceš? Nic. Všichni něco chtějí. Jen mi dovol být v jejich životech, v tvém ne jako manžel. Nejsem tak šílený, abych si myslel, že to je možné, ale nevím, jako přítel, jako někdo, kdo může pomoci. Na jak dlouho, dokud se zase nezačneš nudit, dokud tě nezavolá další projekt? Byla to férová otázka. A František neměl odpověď, která by zněla přesvědčivě. Nevím, přiznal. Jen vím, že těch 15 let bez tebe bylo prázdných. Postavil jsem 30 budov. Vydělal jsem víc peněz, než mohu utratit. Ale každou noc ve svém prázdném penthouseu jsem se díval na fotku naší svatby a ptal jsem se, stálo to za to a stálo to za to. František zavrtěl hlavou. Nic z toho nestálo za to, že jsem tě ztratil. Venku začínalo zapadat slunce. Děti vběhly dovnitř s červenými tvářemi a rozcuchanými vlasy. Zastavili se, když viděli Františka, který tam stále byl. Mami, máme hlad, řekl prostřední chlapec.
Markéta se podívala na hrnec čočky, podívala se na své 3 děti, podívala se na dokumenty na stole a nakonec se podívala na Františka. Co se v tu chvíli rozhodla, změnilo všechno pro její děti. Pro muže, kterého kdysi milovala a který teď byl milionářským cizincem v jejím skromném domě. Ale bylo něco, co František jí ještě neřekl, něco, co se chystalo odhalit a co by způsobilo, že vše, co právě vyznal, by vypadalo jako zanedbatelné. Posaďte se k večeři, řekla Markéta svým dětem. Její hlas byl pevný, ale František si všiml chvění v jejich rukou, když nalévala čočku. 3 děti se usadily u stolu. Soňa pomohla nejmenšímu vylézt na židli. František stál, cítil se jako vetřelec v této rodinné intimitě. Ty taky, řekla Markéta, aniž by se na něj podívala. Pokud tady budeš, jíš s námi. Byla to spíše rozkaz než pozvání. František si sedl, večeře byla tichá. Děti jedly rychle, zjevně hladové. Soňa rozlomila bramborák na polovinu a dala kousek svému mladšímu bratrovi. Tak přirozené gesto, že bylo zřejmé, že to dělá každý den. František sotva mohl polikat. Každé sousto v něm vyvolávalo vinu. Když dojedli, Soňa začala sbírat talíře. Dovol mi pomoci, nabídl František. Není třeba, odpověděla dívka chladně. Soňo, nebuď hrubá, napomenula jí Markéta jemně. Ale mami, neznáme ho. Vím, miláčku, ale je to starý přítel. Soňa na něj pohlédla skepticky. Ve svých 12 letech se už naučila nedůvěřovat starým přátelům, kteří se objevili z ničeho nic. Po umytí nádobí v lavóru se studenou vodou Markéta odvedla děti do jejich pokoje. František slyšel jejich jemné hlasy, obvyklý rituál pohádku modlitby polibky na dobrou noc. Když se vrátila, měsíc už vyšel. Dům osvětlovala jen olejová lampa. Elektřina byla opět vypnutá. Rychle se usíná, když jsi unavený, řekla Markéta a sedla si proti němu. Když si pracoval od východu do západu slunce, Soňa taky pracuje. 3 dny v týdnu po škole pomáhá v obecním obchodě. Vydělá si dost na své sešity. František cítil, jak se mu něco láme v hrudi. Je jí 12 let a je silnější než mnoho dospělých. Nastalo ticho. František sledoval, jak tančí plamen lampy. Řekl si, že jsi mě přišel hledat, začala Markéta. Že ti moje teta řekla, že jsem se odstěhovala. Ano, 3 roky poté, co jsem odešel, moje teta Helena. Ano. Markéta se naklonila dopředu, její oči zářily ve světle lampy. Františku, moje teta Helena zemřela 2 roky předtím, než si odešel. Svět se zastavil. František se na ní zmateně podíval. Co, Helena, matčina sestra, zemřela na rakovinu, když mi bylo 20 let. 2 roky předtím, než jsme se vzali. Ale já s ní mluvil, šel jsem k ní domů. Žena s šedými vlasy sepnutými do drdolu žila v modrém domě na konci hlavní ulice. Markéta zbledla. To nebyla moje teta Helena. Tak kdo? Magdaléna. Jméno vyšlo jako šepot. Petrova teta, matka jeho zesnulého otce. František tomu všemu nerozuměl. To dávalo smysl. Proč by teta tvého? Petrova teta byla v tom domě, proč by mi lhala? Markéta vstala a šla ke staré krabici v rohu. Prohrábla se v ní a vytáhla zažloutlou fotografii. Podala ji Františkovi. Na fotografii držela mladá žena dítě. Vedle ní stál muž v montérkách. Za nimi modrý dům. Tohle je Magdaléna, když byla mladá, a to je Petrův děda. Ten dům patří jejich rodině po 3 generace. František si prohlížel fotku. Žena, se kterou mluvil, která mu řekla, že Markéta odešla, že o něm nic nechce vědět. Nerozumím, proč mi lhala. Protože jsem byla s Petrem. Markéta si znovu sedla, ruce se jí třásly. Když si mě přišel hledat 3 roky poté, co jsi odešel, zrovna jsem potkala Petra. Uplynuly jen 2 měsíce. Ale Magdaléna byla na svou rodinu velmi ochranitelská. Když viděla bohatého muže v drahém obleku, jak se na mě ptá, předpokládala, že jsi přišel dělat potíže, zničit to, co její synovec se mnou budoval. František si prohrábl vlasy. Jeho mysl pracovala na plné obrátky. Takže mi lhala, řekla mi, že jsi odešla, aby mě odehnala. Ano. A ty jsi nevěděla, že jsem tě šel hledat. Markéta zavrtěla hlavou, slzy jí stékaly po tvářích. Nikdy jsem to nevěděla. Magdaléna mi to nikdy neřekla. A já? Já jsem předpokládala, že jsi na mě skutečně zapomněl, že všechny tvé sliby byly lži. František prudce vstal. Židle se s rachotem převrhla. Šel jsem 3krát, Markéto. 3krát ten rok. Poprvé mi řekla, že jsi se odstěhovala, podruhé, že jsi se vdala, potřetí, že mě nechceš vidět, že mě mám nechat na pokoji. Můj bože, Markéta si zakryla ústa.
Žila jsem jen 2 ulice odtamtud. Kdybys se zeptal kohokoliv jiného. Ale neudělal jsem to. Důvěřoval jsem tomu, co mi řekla. Myslel jsem, že respektuji tvá přání. Místnost se točila. Roky domněnek sebepoškozující bolesti rozhodnutí založených na lžích. Počkej, řekla Markéta náhle. Řekl jsi, že se zvrátil před 5 lety, že jsi se to dozvěděl, když zemřela moje teta. Ano, četl jsem její nekrolog v obecních novinách Helena Růžičková. Myslel jsem, že je to tvoje teta. Když jsem zavolal, abych vyjádřil soustrast, řekli mi, že nemáš žádnou blízkou rodinu, že žiješ sama se svými dětmi, ale já tehdy neměla tetu Helenu. Ta zemřela před lety. Františkem projel mráz. Tak čí byl ten nekrolog? Markéta šla znovu ke krabici a vytáhla staré noviny. Rozložila je na stůl. Byla tam Helena Růžičková, ale celé jméno bylo Helena Růžičková z rodu Novákových. To byla starostova žena, vysvětlila Markéta. Zemřela před 5 lety, neměla se mnou nic společného. František se zhroutil na zeď. Všechno tohle, všechny ty roky založené na zmatku náhodách a dobře míněných lžích. Mohl jsem tě najít, zašeptal. Kdykoliv za těch 15 let jsem tě mohl skutečně najít. Ale neudělal si to. Protože jsem věřil tomu, co mi řekli, protože jsem předpokládal, že jsi šla dál. Protože jsem byl zbabělec, který raději věřil pohodlné lži, než aby jsem přišel a bojoval o tebe. Markéta si utřela slzy. Její tvář byla směsicí hněvu, bolesti a něčeho dalšího. Něčeho, co František nedokázal identifikovat. Víš, co je nejhorší, zeptala se. Že Magdaléna zemřela před 3 lety. Nikdy se jí nebudu moci zeptat, proč to udělala. Nikdy nebudu vědět, jestli si skutečně myslela, že mě odhání, aby mě chránila, nebo jestli co. Nebo jestli chtěla zajistit, abych zůstala s Petrem, aby její rodina nestratila příležitost mít matku pro své budoucí vnoučata. Následující ticho bylo hutné, plné náznaků. Děti, řekl František pomalu. Řekla jsi, že nejstarší je 12 let. Soňa má 12. Ano. Rozešli jsme se před 15 lety. Přesně tak. A potkala jsi Petra 2 měsíce před tím, než jsem tě šel hledat, což znamená 3 roky poté, co jsi odešla. František si v hlavě počítal. Jeho tvář zbledla. Markéto, kdy se přesně Soňa narodila? Podívala se mu do očí a v tu chvíli František věděl. Věděl dříve, než řekla jediné slovo. 3 měsíce po setkání s Petrem, 9 měsíců po tvém odchodu. Františkův svět se úplně zastavil. Takže Soňa je tvoje, slova vyšla jako šepot. Soňa je tvoje dcera. František nemohl dýchat. Markétina slova mu rezonovala v hlavě jako zvony. Soňa je tvoje dcera. Zhroutil se na židli. Ruce se mu třásly tak silně, že je musel přitisknout k kolenům. Jak hlas mu vyšel zlomený. Jak je to možné? Řekla jsi, že jsi dítě ztratila. A ztratila jsem. Markéta si sedla proti němu vyčerpaná. Ztratila jsem to první, to, které jsem čekala, když si odešel ve 12 týdnu. Doktorka řekla, že to bylo kvůli stresu, kvůli utrpení. Ale pak o 3 týdny později jsem zjistila, že jsem znovu těhotná. František se na ní nechápavě podíval. Byla to dvojčata, Františku. Slzy Markétě volně stékaly po tváři. Teď jsem čekala dvojčata. Jedno jsem ztratila, ale Soňa. Soňa se držela života. Narodila se, předčasně vážila sotva 2 kila, ale přežila. Františkův svět se zachvěl. Dcera. Měl 12letou dceru, odvážnou dívku s roztřepenými kopy a ohněm v očích, která žila v chudobě, zatímco on budoval impéria. Proč si mi to neřekla? Jeho hlas byl sotva šepot. Jak jsem ti to měla říct, když jsi zmizel? Změnila jsem si číslo 3 měsíce poté, co jsi odešel, protože jsem nemohla snést pohled na telefon a čekání na hovor, který nikdy nepřišel. Když jsem se po porodu vrátila do vesnice, tvé číslo také nefungovalo. Mohl jsem ji poznat. Mohl jsem tam být u jejich prvních kroků, prvních slov. Ale nebyl si, Markétin hlas se zvýšil. Nebyl si, když se narodila Fialová. A doktoři řekli, že možná nepřežije noc. Nebyl si, když v 6 měsících měla zápal plic a já jsem byla vzhůru 3 dny v kuse a prosila, aby dýchala. Nebyl si, když dělala své první kroky sama v tomto prázdném domě, protože jsem pracovala. František vstal a šel do pokoje, kde spali děti. Zastavil se u dveří a díval se skrz štěrbinu. Soňa spala uprostřed se svými 2 mladšími bratry přitulenými k ní. Její ruka chránila toho nejmenšího. Podobá se, ti řekla Markéta za ním. Má tvůj nos, tvou tvrdohlavost, tvůj způsob, jak se zamračit, když se soustředí. Ona ví. Ne.
Petr věděl, Markéta pomalu přikývla. Věděl to od začátku. Řekla jsem mu pravdu, než jsme se vzali, že jsem těhotná s jiným mužem, že ten muž mě opustil. Petr řekl, že mu to nevadí, že bude Soňu milovat jako svou vlastní. A dělal to. Víc než si ji kdy miloval ty. V těch slovech byl jed. Jed z let bolesti. Nosil ji na ramenou. Naučil ji jezdit na kole. Říkal jí moje princezna. Když zemřel, Soňa plakala týdny. Pro ní byl on jejím otcem, jediným otcem, kterého znala. František zavřel oči. Každé slovo bylo bodnutím. A ti dva ostatní jsou Petrovi biologicky, jeho ale Soňa se o ně stará, jako by byli její. Té dívce je 12 let a už je více matkou než mnoho dospělých žen. František se otočil a podíval se na Markétu. Chci jí to říct. Nemáš právo vědět. Ne. Markéta překřížila ruce. Nepřijdeš sem po 15 letech a nerozvrátíš jí svět. Rozvrátit ho, Markéto, podívej se, kde žije. Podívej se, jak se obléká. Nemyslíš, že si zaslouží vědět, že má otce, který jí může dát všechno? Všechno. Markéta se zasmála bez humoru. Dáš jí čas, vzpomínky bezesné noci, když má noční můry obětí, když je svět příliš těžký. Ano, to všechno. Pokusím se. Pokusíš, se Markéta ho strčila do hrudi. Byl to slabý pohyb, ale plný let zuřivosti. Moje dcera nepotřebuje pokusy. Už měla dost opuštění na celý život. Neopustím ji. To jsi řekl o mně. Úder dopadl. František couvl, jako by dostal facku. Hluk je donutil otočit se. Soňa stála ve dveřích pokoje vzhůru s obrovskýma očima ve tmě. Proč se hádáte? Její hlas byl malý, zranitelný, nic jako dříve zuřivá dívka. Markéta k ní přiběhla. Nic se neděje, miláčku, jdi spát. Slyšela jsem křik. Soňa se na Františka podívala s nedůvěrou. Kdo je to, mami? Proč je tady? Markéta otevřela ústa, ale žádná slova nevyšla. Podívala se na Františka s panikou v očích. František poklekl, aby byl ve výši Soni. Dívka udělala krok vzad a chránila se za matkou. Jmenuji se František, řekl jemně. Jsem starý přítel tvé maminky. Proč jí rozplakal? Otázka byla přímá, obvinující a spravedlivá. Protože někdy, když dospělí mluví o věcech z minulosti, bolí to, ale není to jeho chyba, je to moje. Soňa si ho prohlížela těma očima, které byly tak podobné těm jeho. Můj táta říkal, že skuteční muži nenechají ženy plakat. František cítil, jako by mu někdo vrazil nůž do srdce. Tvůj táta měl pravdu a je mi to líto. Soňo, prosím, vrať se do postele, prosila Markéta. On tady zůstane? Nevím. Soňa se na Františka podívala naposledy. Pak s vážností někoho mnohem staršího než 12 let, řekla. Jestli tady zůstaneš, nenech mou maminku znovu plakat. Už plakala dost. Vrátila se do pokoje a tiše za sebou zavřela dveře. Markéta se zhroutila zpět na zeď a vzlikala. František k ní nejistě přistoupil a nakonec se odvážil položit jí ruku na rameno. Neodstrčila ho. Je jako ty, zašeptal. Silná, statečná, ochranitelská. Je lepší než já, lepší než my oba. Zůstali tak několik minut nebo možná hodin. Čas v tomto domě ztratil smysl, kde každá vteřina vážila s bolestí 15 let. Nakonec si Markéta otřela tvář a narovnala se. Musíš jít, řekla. Ne dnes v noci, ale brzy. Potřebuji přemýšlet, to všechno zpracovat. A peníze. Podívala se na dokumenty, které stále ležely na stole. Nevím. Je toho příliš. Všechno je příliš. Je to tvoje právo. Práva nic neznamenají, když se celý tvůj svět právě zhroutil. František přikývl. Rozuměl, nebo se alespoň snažil rozumět. Můžu se vrátit zítra? Nevím. Prosím jen, abychom si promluvili, abych ji poznal. Její. Markéta zavřela oči. Když je otevřela, byla v nich unavená odhodlání. Je tu něco dalšího, co musíš vědět. Co Soňa je nemocná. Svět se znovu zastavil. Zdálo se, že vše, co se František tu noc dozvěděl, přicházelo s drtivou emocionální cenou. Nemocná jako její srdce. Narodila se s vadou. Doktoři řekli, že bude nakonec potřebovat operaci. Ta eventualita nastala před 6 měsíci a nemám peníze na operaci. Stojí to víc, než vydělám za celý život. František cítil, jako by mu někdo vytrhl vzduch z plic. Jak je to vážné. Pokud se neoperuje v nejbližších měsících. Markéta nemohla dokončit větu. Nemusela. Nechám ji operovat. Hned teď, zítra. Kdykoliv to bude potřeba. Není to tak jednoduché. Proč ne?
Protože pokud se náhle objevíš s penězi na záchranu jejího života, bude se ptát otázky, na které nevím, jestli jsem připravena odpovědět. Tak jí řekni pravdu. Jakou pravdu? Že její skutečný otec ji opustil, než se narodila, že se objevil, až když zjistil, že má na svém jménu peníze, že tam mohl být celou tu dobu, ale rozhodl se nebýt. Každé slovo bylo kulka a všechny zasáhly cíl. Máš pravdu, řekl František, jeho hlas byl zlomený ve všem. Ale to nemění fakt, že moje dcera je nemocná a já ji můžu zachránit. Naše dcera. Markéta šla k oknu. Venku měsíc osvětloval prašný dvůr, kde si jejich děti hrály každý den. Dej mi týden, řekla. Konečně týden, abych si s ní promluvila, abych ji připravila. A co když nemáme týden? Podle doktorů máme 3 měsíce, možná 4, a jsi ochotná to riskovat. Markéta se otočila. Její tvář byla maskou bolesti. Riskovala jsem všechno pro ní, od chvíle, kdy se narodila. Co jsi riskoval ty? Na to nebyla odpověď. Protože pravda byla, že František nic neriskoval. Hrál na jistotu. Budoval své impérium, zatímco jeho rodina se rozpadala. Vrátím se zítra, řekl. A každý den potom, dokud mi nedovolíš být součástí jejich životů jakkoliv, a tvoje firma, tvoje projekty, ať jdou k čertu. Mám 15 let, co musím dohnat. Markéta se na něj dlouho dívala. Hledala upřímnost, hledala lest, hledala muže, kterého kdysi milovala v tomto milionářském cizinci, který teď byl v jejím domě. Dobře, řekla konečně, vrať se zítra v 16:00, až se Soňa vrátí ze školy. Byla to příležitost, malá, křehká, ale příležitost. František přikývl a šel ke dveřím. Obul si své drahé boty, které teď v tomto skromném místě vypadaly obscéně. Františku, zavolala Markéta, když už měl ruku na klice. Otočil se. Pokud jí zlomíš srdce, pokud jí zklameš, jako jsi zklamal, mně nebude na světě dost peněz, aby tě přede mnou ochránili. Nebyla to prázdná hrozba, byla to slib. A František jí věřil. Neudělám to, řekl. Přísahám. Už nevěřím tvým přísahám. František vyšel do noci. Jeho luxusní auto čekalo na Prašné ulici. Obscénní kontrast s okolními skromnými domy. Seděl uvnitř, ale nenastartoval motor. Jen se díval na Markétin dům. Světla zhasínala jedno po druhém, dokud nezůstala jen tma. Měl dceru. Dceru, která umírala. Dceru, která ho neznala. Dceru, která milovala jiného muže jako otce a měl jen dny na to, aby změnil 15 let nepřítomnosti. Co František nevěděl, bylo, že tu noc někdo jiný pozoroval. Někdo, kdo slyšel každé slovo, někdo, jehož přítomnost by všechno znovu změnila, protože v malé vesnici se tajemství nikdy dlouho neudrží pohřbená. František tu noc nespal. Zůstal v jediném hotelu ve vesnici, skromném pokoji s tenkými stěnami a proleženou matrací tak odlišném od jeho penthouseu v hlavním městě. Ale nebyla to nepohodlnost, co ho drželo vzhůru. Byla to představa Soni, jeho dcery, spící mezi svými bratry, chránící je i ve snu s nemocným srdcem, které on musel zachránit. V 6 hodin ráno někdo silně a naléhavě zaklepal na dveře. Otevřel a našel ženu ve věku kolem 40 let, s vlasy sepnutými do pevného copu a očima, které hořely sotva potlačovaným vztekem. Vy jste František, že? Nebyla to otázka. Ano, kdo jste, Růžena? Petrova sestra strčila dveře a vešla, aniž by čekala na pozvání. A přišla jsem vám říct, abyste odešel z této vesnice, než zničíte to málo, co mé švagrové zbylo. František zavřel dveře a otočil se k ní. Nevím, co jste slyšela. Slyšela jsem všechno. Růžena překřížila ruce. Markétina okna jsou tenká a já bydlím v sousedním domě, v domě, který patřil mému bratrovi, v domě, odkud jsem se starala o ty děti, když Markéta pracovala 18 hodin denně, aby je uživila. František cítil váhu obvinění. Takže víte, že Soňa je moje dcera. Vím, že jste opustil Markétu těhotnou, že můj bratr byl ten muž, který tam byl. Když vy jste nebyl, že Soňa říkala Petrovi, taty až do posledního dechu. A to respektuji. Petr byl lepší muž než já. Respekt. Růžena se zasmála bez humoru. Tak tomu říkáte, když se objevíte s vašimi špinavými penězi o 15 let později. Nejsou to špinavé peníze, jsou to peníze, které právně náleží Markétě. A myslíte, že vás to dělá lepšího? Myslíte, že peníze smažou 15 let nepřítomnosti? Ne, ale mohou zachránit Soni život. Růžena stichla. Její tvář sotva trochu zjemnila. Markéta mi řekla o operaci, kterou potřebuje. Takže rozumíte, proč jsem tady.
Rozumím, že bohatý muž s pocitem viny si myslí, že si může koupit vykoupení. František si sedl na okraj postele. Byl unavený, tak unavený. Nesnažím se nic koupit, jen chci pomoct. Pomoci. Růžena se přiblížila. Víte, kolikrát se mě Soňa zeptala, proč nemá tátu jako ostatní děti. Kolikrát jsem jí slyšela plakat, protože se jí děti ve škole posmívaly. Nevěděl jsem. Přesně tak. Nevěděl jste, protože jste tady nebyl, protože jste se rozhodl nebýt. Růžena se zhluboka nadechla a snažila se uklidnit. Markéta je jako moje sestra. Ty děti jsou mí synovci. Viděla jsem je vyrůstat, trpět, bojovat. A teď se objevíte jako zachránce, když jste byl jen duch. Máte pravdu. František zvedl pohled ve všem. Ale to nemění, že Soňa je nemocná a že já mohu zaplatit operaci. A pak co, zůstanete, nebo zase zmizíte, až budete mít čisté svědomí? Zůstanu. Na jak dlouho? Týden, měsíc, dokud vás zase nezavolají vaše obchody, tak dlouho, jak bude potřeba. Růžena si ho prohlížela, hledala lži, hledala lest. Můj bratr něco zanechal před smrtí, řekla konečně. Dopis. Požádal mě, abych ho dala Markétě, pokud se někdy objevíte. Františkem projel mráz. Co ten dopis říká? Nevím, je zapečetěný, ale Petr mě nechal slíbit, že jí ho předám. Růžena vytáhla zažloutlou obálku z kabelky. Měla jsem jí ho dát dnes ráno, ale chtěla jsem vás nejdřív vidět, jaký jste muž. A co vidíte? Vidím vyděšeného, ztraceného muže, který se snaží napravit něco, co se možná nedá napravit. Růžena položila obálku na stůl. Ale také vidím muže, který se konečně objevil. Pozdě, ale objevil se. Co chcete, abych udělal? Chci, abyste byl upřímný k Markétě, k Soni, k sobě samému. Růžena šla ke dveřím. A chci, abyste něco pochopil. Pokud té dívce ublížíte, pokud jí zlomíte srdce, jako jste zlomil srdce její matce, nebude dost peněz, abyste se přede mnou schoval. Byla to druhá hrozba za méně než 12 hodin a František oběma věřil. Růžena otevřela dveře, ale zastavila se. Ještě jedna věc, Soňa má zítra schůzku u kardiologa v hlavním městě. Markéta si půjčila peníze na autobus a konzultaci. Pokud opravdu chcete pomoci, můžete začít tam. V kolik hodin je schůzka? V 10 hodin ráno v ústřední nemocnici, já je odvezu. Markéta to nepřijme. Tak jí přesvědčte, prosím. Ne kvůli mně, kvůli Soni. Růžena se na něj dlouho dívala. Nakonec přikývla. Promluvím s ní, ale nic neslibuji. Odešla a nechala Františka samotného s dopisem od mrtvého muže, který byl lepší otec jeho dceři než on. František se podíval na obálku. Písmo bylo jasné, pečlivé pro Markétu, jen pokud se vrátí on. Petr nějakým způsobem věděl, že se František nakonec vrátí. Co jí napsal? Varování, rady, odpuštění. František odolal nutkání dopis otevřít. Nebyl pro něj, ale nemohl si pomoct, aby se neptal, jaká tajemství obsahuje. V 15:00 mu zazvonil telefon. Bylo to neznámé číslo. Ahoj, jsem Markéta. Její hlas zněl napjatě. Růžena mi řekla o té schůzce. Můžu vás s Soňou odvést a zaplatit konzultaci a jakékoliv vyšetření, které bude třeba. Vaše charita. Není to charita, je to zodpovědnost. Měl jsem tam být od začátku. Dovolte mi být tam teď. Následovalo dlouhé ticho. Dobře, ale s podmínkami. Jakékoliv. Nic neřekneš Soni zatím. Jsi jen přítel, který nám pomáhá, nic víc. Rozumíš? A až budeme v nemocnici, necháš mluvit mě. Ty jen zaplatíš a zůstaneš sticha. Rozumíš? A Františku? Ano. Pokud je to pro tebe hra, pokud si myslíš, že pak zmizíš, řekni mi to teď, protože nenechám, abys mé dceři dával naděje, pokud se neplánuješ zůstat. Není to hra a nezmizím. To jsi řekl už předtím. Hovor skončil. František se dál díval na telefon a přemýšlel, jestli někdy dokáže znovu získat Markétinu důvěru. Zbytek dne strávil telefonováním, rušením schůzek, delegováním projektů. Jeho asistentka byla zmatená. Pane Nováku, je všechno v pořádku? Ne, odpověděl upřímně, ale bude. V 18:00 šel k Markétinu domu. Děti si hrály venku. Soňa se o ně jako vždy starala. Když ho uviděla, její výraz stvrdl. Ahoj, řekl František a udržoval si úctivý odstup. Ahoj. Tvoje maminka mi řekla, že máš zítra schůzku. Ano, Soňa se mu nedívala do očí. U srdečního doktora. Vadí ti, když vás doprovodím, můžu vás odvést svým autem. Proč? Byla to jednoduchá otázka, ale plná významu. Protože tvoje maminka je pro mě důležitá a vy jste důležití pro ní.
Soňa se na něj konečně podívala. Můj táta říkal, že slova nic neznamenají bez činů. Tvůj táta byl moudrý muž. Byl. V jejím hlase byla pýcha i bolest. Kéž by tady byl. Já taky. A František to myslel vážně. Protože kdyby Petr žil, Soňa by měla otce, který věděl, jak milovat, který věděl, jak zůstat. Markéta vyšla z domu. Měla na sobě své nejlepší šaty, jediné bez viditelných záplat. Už je čas jít dovnitř, děti zavolala. Mladší bratři vběhli dovnitř. Soňa je následovala, ale než vešla, podívala se na Františka naposledy. Rozplakáš mou maminku znovu. Pokusím se, abych to neudělal. Pokusit se nestačí. Vešla do domu a nechala Františka s Růženou, která se objevila na své verandě. Je chytřejší, než si myslíte, řekla Růžena. Vidí věci, rozumí věcem, nepodceňujte ji. Nebudu. Dobře. Růžena se otočila, aby vešla do svého domu, protože zítra v nemocnici se může všechno změnit. Doktoři by mohli říct, že není čas, že potřebuje operaci hned. A pak se budete muset rozhodnout, co je důležitější, vaše pohodlí nebo život vaší dcery. Slova visela ve vzduchu. Tu noc se Františkovi zdál sen o muži, kterého nikdy nepoznal Petrovi. Muži, který miloval jeho dceru, který jí dal všechno, co František nemohl, a přemýšlel, jestli se někdy dokáže vyrovnat tomuto odkazu. Co nevěděl, bylo, že zítra v té nemocnici objeví něco, co by všechno ostatní učinilo zanedbatelným, protože tajemství minulosti se chystala střetnout s realitou přítomnosti a nic už nebude stejné. František dorazil k Markétinu domu v 7 hodin ráno. Příliš brzy, ale nemohl spát. Markéta otevřela dveře s unavenýma očima. Také nespala. Přijedeme o 3 hodiny dříve, řekla. To raději, než přijít pozdě. Soňa vyšla v nejlepších šatech v halence, která jí byla krátká, a kalhotách se záplatou na koleni. Vlasy měla pečlivě zapletené, snažila se vypadat starší, silnější, než se cítila. Cesta do hlavního města byla tichá. Soňa se dívala z okna, ohromená světem, který viděla jen zřídka. Markéta držela ruce pevně v klíně. František řídil vědom si, že v autě veze to nejcennější, co má. Rodinu, o kterou se nevěděl, jak se starat. Ústřední nemocnice byla impozantní budova z betonu a skla. Lidé neustále vcházeli a vycházeli. Sanitky, doktoři, zápach dezinfekce a zoufalství. V čekárně kardiologie si Soňa sedla mezi matku a Františka. Nohy se jí nedotýkaly země. Byla tak malá, tak křehká. Bolí tě? Zeptal se František jemně. Co srdce tě bolí? Soňa pokrčila rameny, někdy když hodně běhám, nebo když je zima. Máš strach? Dívka se na něj podívala těma očima, které byly tak podobné těm jeho. Můj táta říkal, že strach má jen takovou moc, jakou mu dáš. Byl to velmi moudrý muž. Ano. Soňa sklopila pohled. Chybí mi každý den. František pocítil bodnutí v hrudi, absurdní žárlivost na mrtvého muže, který byl lepším otcem za 4 roky, než on za celý život. Soňa Nováková, zavolala sestra. Markéta vstala. František také. Vejít může jen jeden doprovod, řekla sestra. Markéta se podívala na Františka. V jejich očích byla panika. Potřebovala, aby někdo jiný poslouchal, aby někdo jiný rozuměl. Vy jste manžel, řekla sestra Františkovi. Nebyla to otázka. Já. František se podíval na Markétu. Ano, řekla, lež vyšla snadno nutně. Je to můj manžel. Vešli spolu. Soňa mezi nimi. Jako rodina, kterou nikdy nebyli. Doktor Novák byl muž kolem 60 let s pevnými rukama a laskavýma očima. Typ lékaře, který viděl příliš mnoho utrpení, ale stále mu záleželo. Prohlédl Soňu, poslechl její srdce, podíval se na staré zprávy, které Markéta přinesla v opotřebované složce. Jeho výraz zvážněl. Dnes potřebuji provést nová vyšetření. Co se děje? Zeptala se Markéta. Její hlas se třásl. Chlopeň se zhoršuje rychleji, než se očekávalo. Mnohem rychleji. Co to znamená? František se naklonil dopředu. Lékař se podíval na oba, pak na Soňu, která se nehýbala. Soňo, můžeš nás počkat venku se sestrou? Potřebuji si promluvit s tvými rodiči. Dívka přikývla. Byla příliš zralá na svůj věk. Věděla, že zprávy jsou špatné. Když se dveře zavřely, doktor Novák si sundal brýle. Vaše dcera potřebuje urgentní operaci ne za 3 měsíce, ale za 3 týdny, maximálně za měsíc. Markéta si zakryla ústa rukou. A co když ne, její srdce by mohlo kdykoliv selhat. Příliš velká námaha, příliš silná emoce, cokoliv by mohlo být spouštěčem.
Kolik stojí operace? Zeptal se František. S předchozími vyšetřeními specializovaným týmem rekonvalescencí mluvíme o 1,5 až 2 miliony korun. Markéta se zhroutila. Bylo to více peněz, než by kdy za život viděla. Já to zaplatím, řekl František okamžitě. Lékař přikývl bez překvapení. Tento scénář viděl mnohokrát. Je tu další problém. Co Sonina krevní skupina je velmi vzácná. AB negativní. Pokud dojde ke komplikacím během operace, budeme potřebovat kompatibilní dárce a zásoby v krevní bance jsou nízké. Já jsem negativní, řekl František. Markéta se na něj šokovaně podívala. Jak znáš svou krevní skupinu? Pravidelně se nechávám kontrolovat. Součást mé rutiny. Lékař si udělal poznámku. To je dobře, velmi dobře, ale potřebovali bychom alespoň 2 kompatibilní dárce. Pro jistotu. Udělám cokoliv, co bude potřeba, řekl František. Dobře, naplánuji vyšetření na dnešek. Výsledky budeme mít zítra. Pokud je vše, jak si myslím, operaci naplánujeme za 2 týdny. 2 týdny. 14 dní na to. Aby František poznal svou dceru, aby ho přijala, aby pochopila, že není cizinec, který se snaží koupit si cestu do jejich životů. Vyšli z ordinace. Soňa seděla a houpala nohama, snažila se vypadat statečně. Co řekl doktor, zeptala se. Markéta si k ní klekla. Potřebuješ operaci, miláčku? Brzy umřu. Ne. Markétin hlas se zlomil. Ne, protože ti to srdíčko opravíme. Máme peníze. Ano. Markéta se podívala na Františka. Máme pomoc. Soňa sledovala její pohled. Prohlížela si Františka těma příliš moudrýma očima. Proč nám pomáháš? Byla to otázka za milion. A František neměl odpověď, kterou by mohl dát. Ještě ne, protože je to správné. Nikdo nic nedělá jen proto, že je to správné. Vždycky je důvod. Soňo, napomenula ji Markéta jemně. Ne, je to v pořádku. František si také klekl, aby byl ve výši Soni. Máš pravdu. Mám důvody a jednoho dne, když mi to dovolíš, ti je všechny povím. Ale prozatím můžeš věřit, že jen chci pomoct. Soňa se na něj dlouho dívala. Moje maminka ti důvěřuje, Markéta zaváhala. František viděl v jejich očích pochybnosti. Otázka nebyla, jestli mu důvěřuje, že zaplatí operaci. Bylo to, jestli mu důvěřuje, že zůstane, aby nezlomil další srdce. Učím se znovu důvěřovat, řekla Markéta konečně. Nebylo to ano, ale ani ne. Vyšetření trvala hodiny, echokardiogramy, rentgeny, krevní testy. Soňa byla statečná. Neplakala ani jednou, ačkoliv František viděl, jak zatíná pěsti, když jí jehly píchaly. Když skončili, byla noc. Soňa byla vyčerpaná. Usnula v autě na zpáteční cestě, hlavu opřenou o matčino rameno. Děkuji, zašeptala Markéta ve tmě. Nemusíš mi děkovat. Ano, musím. Protože navzdory všemu si se objevil, když jsme tě nejvíc potřebovali. O 15 let později. Lépe pozdě než nikdy. František si nebyl jistý, jestli tomu věří, ale nehádal se. Když dorazili do vesnice, byla už půlnoc. František vnesl Soňu dovnitř. Dívka se probudila v polovině cesty. Tati zamumlala ještě ve spánku. Františkův svět se zastavil. Jsi doma, miláčku, řekla Markéta rychle a vzala Soňu z jeho náručí. Ale bylo pozdě. František to slovo slyšel, tu nevědomou touhu. Soňa úplně otevřela oči. Uvědomila si, co řekla. Její tvář zčervenala. Je mi to líto, já jsem snila. Je to v pořádku, řekl František, ačkoliv cítil, jako by mu někdo stiskl srdce. Ne, není to v pořádku. Teď Sonie po tvářích stékaly slzy. Ty nejsi. Vběhla dovnitř do svého pokoje. Markéta ji následovala. František zůstal na verandě sám a poslouchal tlumené vzliky dívky, které chyběl otec, který nebyl on. Růžena se objevila na své verandě. Slyšela jsem o nemocnici, jak je špatně. Potřebuje operaci za 2 týdny. A ty to zaplatíš. Ano. A pak co? Poté, co jí zachráníš život. Co dál? Řekneš jí pravdu. Budeš očekávat, že ti bude říkat tati. František si sedl na schody a zabořil obličej do dlaní. Nevím, co mám dělat. Udělej to správně. Jednou v životě udělej to správné. Růžena vešla do svého domu, ale než zavřela dveře, dodala: a přečtěte si Petrův dopis. Možná on má odpovědi, které hledáte. František se podíval na obálku, kterou měl v kapse dopis od mrtvého muže. Muže, který věděl, jak milovat, když František věděl jen, jak utéct. Otevřel ho třesoucíma se rukama. První slova ho zasáhla jako úder pěstí. Františku, pokud tohle čteš, znamená to, že jsi se konečně vrátil.
Dobře, protože je tu něco, co ti Markéta nikdy neřekla, něco, co jsem věděl jen já, a teď to musíš vědět i ty. František četl a s každým slovem se jeho svět trochu více rozpadal, protože to, co Petr napsal, změnilo všechno, naprosto všechno. Pokud chcete vědět, jak tento neuvěřitelný příběh končí, přihlaste se k odběru hned teď. Nenechte si ujít rozuzlení. Dopis se třásl v Františkových rukách. Petrova slova byla napsána jasným pomalým písmem, jako by si na ně udělal čas, jako by věděl, že každé slovo má význam. Františku, pokud tohle čteš, znamená to, že jsi se konečně vrátil. Dobře, protože je tu něco, co ti Markéta nikdy neřekla, něco, co jsem věděl jen já, a teď to musíš vědět i ty. Dítě, které Markéta ztratila, Sonino dvojče, nezemřelo stresem. Zemřelo, protože se Markéta pokusila spáchat sebevraždu. 2 týdny poté, co jsi odešel, když zjistila, že je těhotná, vzala si pilulky nemnoho dost na to, aby spala, navždy dost na to, aby se neprobudila do bolesti. Její sousedka ji našla, zavolali sanitku. Doktoři zachránili Markétu a jedno z dětí, ale to druhé nepřežilo. Když jsem Markétu potkal o 3 roky později, stále nosila tu vinu. Vyčítala si smrt tvého syna. Nenáviděla se za to, že byla tak slabá, že si místo boje zvolila útěk. Trvalo jí roky, než si odpustila, roky, než přijala, že Soňa si zaslouží matku, která nežije v minulosti. Říkám ti to ne proto, abys jí soudil, ale abys pochopil, kolik bolestí si jí způsobil, jak moc si jí zničil. Pokud si se vrátil, pokud tohle čteš, je to proto, že chceš být součástí jejich životů. Dobře, ale musíš znát celou pravdu. Musíš pochopit, že tvá rozhodnutí měla následky, které málem zabily ženu, kterou si miloval. Starej se o ně, Františku. Starej se o Soňu. Starej se o Markétu. Ne tak, jak jsem to dělal já, ale tak, jak si to měl dělat od začátku. S respektem, Petr. František si přečetl dopis 3krát. Po každé slova řezala hlouběji. Markéta se pokusila zemřít kvůli němu. Byla tak zoufalá, tak zlomená, že si zvolila zapomnění. Vstal a šel. Nevěděl kam. Jeho nohy se prostě hýbaly. Skončil u obecního kostela. V tuto hodinu zavřený. Sedl si na schody. Málem jsem jí zabil, zašeptal do noci a nikdy jsem to nevěděl. Jak se na ní mohl podívat do očí, když to věděl? Jak se mohl tvářit, že si zaslouží druhou šanci, když ta první ji málem úplně zničila? Zazvonil mu telefon. Byl to jeho asistent. Pane Nováku, investoři jsou znepokojeni. Projekt Riverside potřebuje váš souhlas. Pokud nepodepíšete do pátku, ztrácíme smlouvu. Ať ji ztratí. Cože? Řekl jsem, ať ji ztratí nebo ať ji podepíše někdo jiný. Nebudu tam. Ale pane, je to $20 milionů. Nezajímá mě to. Zavěsil. Vypnul telefon. Poprvé za 15 let. Na penězích nezáleželo. Za úsvitu zaklepal na Markétiny dveře. Otevřela s oteklýma očima. Také nespala. Co tady děláš tak brzy? Přečetl jsem si Petrův dopis. Barva opustila Markétinu tvář. Jaký dopis? Ten, co zanechal, ten, co ti Růžena měla dát. Nevím, o čem mluvíš. Markéto, prosím, už žádné lži. Couvla. Ruce se jí třásly. Neměl si právo ten dopis číst. Vím a je mi to líto, ale přečetl jsem si ho. A teď vím, co si udělala. Markéta se zhroutila na židli. Zabořila obličej do dlaní. Nechtěla jsem, abys to věděl. Proč? Protože se každý den svého života stydím. Stydím se za to, že jsem byla tak slabá. František si klekl před ní. Nebyla jsi slabá. Byla jsi zlomená a já jsem tě zlomil. Ne. Markéta zvedla pohled. Já jsem si vzala ty pilulky. Já jsem se rozhodla vzdát. To nebyla tvoje chyba. Ano, byla. Všechno byla moje chyba. Ne, ty si mě k ničemu nenutil. Já jsem prostě nemohla snést tu bolest. Soňa to ví, bože ne. A nikdy se to nedozví. Panika zaplnila Markétin hlas. Slib mi, že jí to nikdy neřekneš. Slibuji ti to. Proč jsi mi přišel říct, že jsi přečetl dopis? František si sedl na zem před ní, protože jsem potřeboval, abys věděla, že rozumím, že tě nesoudím, že obdivuji tvou sílu, že jsi šla dál. Necítím se silná, ale jsi. Podívej se na všechno, co jsi vybudovala sama se 3 dětmi bez pomoci. Měla jsem pomoc. Petr byl dobrý muž. Ale to nemění to, co jsi udělala ty. Přežila jsi, vychovala jsi své děti, milovala jsi je. To je síla. Markéta plakala. Vzliky, které vycházely z hlouby duše. Roky zadržované bolesti. František nevěděl, jestli jí může obejmout. Pokud jí,
Přiklonila se k němu a on ji objal, když plakala. Zachráním ji, zašeptal. Soňu, udělám cokoliv, co bude potřeba. Vím. A pak co? Pokud mi to dovolíš, strávím zbytek svého života napravováním těchto 15 let. Nemůžeš nahradit ztracený čas. Tak vytvořím nový čas, lepší vzpomínky. Markéta se odtáhla, otřela si slzy. Výsledky vyšetření přijdou dnes. Doktor zavolá a pokud řekne, že není čas, že operace musí být dříve, tak bude dříve. Markéto, musím říct Soni pravdu před operací. Proč? Protože kdyby se něco pokazilo. František nemohl dokončit větu, nic se nepokazí, ale kdyby se něco pokazilo, zaslouží si vědět, že ji její otec miloval, že ji vždycky miloval, i když nevěděl, že existuje. Markéta zavřela oči. Dej jí ještě jeden den, jen jeden den, aby byla normální dítě, než se její svět navždy změní. Dobře, jeden den. Zazvonil Markétin telefon. Byla to nemocnice. Ano, její hlas se třásl, poslouchala. Její tvář zbledla. Rozumím, ano, budeme tam. Zavěsila. Podívala se na Františka s očima plnýma strachu. Výsledky jsou horší, než si mysleli. Chtějí operovat zítra ráno. Pokud budeme déle čekat, riziko je příliš vysoké. Zítra musíme být v nemocnici v 6 hodin ráno. Jeden den. Měli jeden den na přípravu, jeden den, aby se Soňa dozvěděla pravdu. Jeden den, aby se František stal poprvé otcem. Řeknu jí to dnes, řekl František dnes večer. Jsi si jistý? Ne, ale je to správné. Markéta přikývla, vstala a šla do pokoje, kde spali děti. Tak se připrav, protože až jí to všechno řekneš, všechno se změní pro nás všechny. František strávil den přípravou, zavolal do nemocnice, zaplatil předem, zajistil, aby měli nejlepšího chirurga, nejlepší sestry, nejlepší vybavení. Zavolal své matce, se kterou už měsíce nemluvil. Mami, mám dceru. Cože, 12letou dceru? A zítra jí budou operovat srdce. Jeho matka plakala. Dal jí sliby, které si nebyl jistý, jestli dokáže splnit, ale dala mu své požehnání. V 18:00 se vrátil k Markétinu domu. Soňa byla sama na dvoře. Dívala se na západ slunce, sedl si vedle ní. Máš strach ze zítřka? Ano. Proč bys měla mít strach? František se zhluboka nadechl. Byl čas. Protože jsi pro mě důležitá, Soňo, důležitější, než si dokážeš představit. Sotva mě znáš. To není úplně pravda. Soňa se na něj podívala. Ty oči tak podobné těm jeho. Co tím myslíš? František se podíval k domu. Markéta stála u okna. Přikývla, dala mu svolení. Soňo, je tu něco, co ti musím říct, něco, co si měla vědět už dávno. Dívka stuhla. Co? Já jsem poznal tvou maminku před mnoha lety, než si se narodila, byli jsme manželé. Ty jsi, Soňa vyskočila. Ty jsi ten, kdo odešel. Ano. Ten, kdo ji opustil. Ano. Ten, kdo ji rozplakal. Všechny ty noci, co jsem jí slyšela, každé slovo bylo kulka, ale František je všechny přijal. Ano. A teď si hraješ na hrdinu. Ne. Přišel jsem ti říct pravdu. Jakou pravdu? František se postavil, podíval se na tuto zuřivou, odvážnou, zlomenou dívku. Že jsi moje dcera, Soňo. Já jsem tvůj otec. Svět se zastavil. Vítr přestal foukat. Ptáci přestali zpívat. Soňa se na něj podívala. Pak se podívala k domu, kde Markéta vyšla na verandu. Mami. Její hlas byl malý, vyděšený. Markéta přikývla, slzy jí stékaly po tvářích. Je to pravda, miláčku. Soňa se podívala na Františka, na Markétu, zpět na Františka a pak utekla ne k ním, ale pryč do pole, kamkoliv jen nesem. František ji začal pronásledovat, ale Markéta ho zastavila. Nech jí, potřebuje to zpracovat. A co když se nevrátí? Vrátí se. Vždycky se vrátí. Čekali 1-2 hodiny. Když se Soňa vrátila, měla červené oči, ale její tvář byla pevná. Opustíš mě znovu? Zeptala se Františka. Ne. Jak to vím? Nevíš. Můžeš mi jen dát příležitost to dokázat. Soňa se na něj dlouho dívala. Dobře, ale když mě opustíš, když nás opustíš, nikdy ti neodpustím. Neopustím tě. Vešla do domu a nechala Františka a Markétu v tichu noci. Už to ví, řekla Markéta. Ano. A teď co? Teď ji zachráníme. Zítra operace, okamžik, který určí, zda František dostane šanci být otcem, nebo zda ztratí všechno dříve, než začne, 5 hodin ráno. Dům byl tichý. František nespal. Zůstal celou noc v autě, hlídal, aby se nic špatného nestalo než svítání.
V 5:30 se v domě rozsvítila světla. Markéta vyšla první, pak Soňa. Dívka nesla malou tašku. Šla, jako by šla do školy, jako by to byl normální den, ale její oči vyprávěly jiný příběh. Strach, tolik strachu. Připravena? Zeptal se František. Soňa přikývla. Od včerejší noci nemluvila. Od té doby, co se dozvěděla pravdu. Růžena vyšla, aby se rozloučila. Silně objala Soňu. Jsi ta nejstatečnější dívka, kterou znám, budeš v pořádku. A co když ne? Neříkej to. Ale co když se neprobudím? Růžena se podívala na Františka s očima, které říkali, to je tvoje chyba. Naprav to. Probudíš se, řekl František. Slibuji ti to. Nemůžeš to slíbit. Máš pravdu, ale budu tam celou dobu a až se probudíš, budu na tebe čekat. Cesta byla tichá. Soňa se dívala z okna. Markéta jí tiskla ruku. František řídil příliš rychle, pak příliš pomalu. Nevěděl, jak se s tímto terorem vypořádat. V nemocnici ho přivítal celý tým. Sestry, doktoři, všechno se dělo velmi rychle. Pane Nováku, děkujeme, že jste přišel včas. Potřebujeme, abyste podepsal tyto dokumenty. František četl. Rizika, komplikace, možnost úmrtí. Podepsal třesoucí se rukou. Paní Nováková, potřebujeme, abyste také podepsala. Markéta vzala pero, zastavila se. A co když se rozhodnu špatně? Neuděláš to, řekl František. Jak to víš? Protože jsi její matka a matky vždycky vědí. Markéta přikývla. Slzy jí stékaly. Odvedli Soňu do přípravné místnosti, dali jí župan, zavedli intravenózní kanilu. Dívka neplakala, ale tiskla matčinu ruku tak silně, že její klouby byly bílé. Mami, co když se neprobudím? Neříkej to. Ale co když se neprobudím? Postarej se o mé bratry. Řekni jim, že je miluji. Řekneš jim to sama. A mami, odpusť mi. Proč? Za to, že jsem nebyla dost dobrá, za to, že jsem vám stála tolik peněz, za to, že jsem důvodem, proč si vždycky smutná. Markéta se zhroutila, objala dceru celou svou bytostí. Jsi důvodem, proč žiju. Jsi moje všechno. Nikdy si nemysli, že nejsi dost dobrá. František pozoroval zpoza dveří tento okamžik. Tuto lásku, to bylo to, co ztratil. Anesteziolog vešel. Je čas. Ne. Markéta se držela Soni. Dejte mi ještě minutu. Paní, musíme začít. Minutu, prosím. Doktor přikývl. Odešel. Markéta políbila Soňu na čelo, na tváře, na ruce. Jsi moje bojovnice. Moje světlo. Můj důvod žít. Miluji tě, mami. Miluji tě víc. František se přiblížil. Soňa se na něj podívala. Ano. Její hlas byl chladný. Vím, že nemám právo. Vím, že jsem se právě objevil, ale můžu tě obejmout. Soňa se na něj dívala, co se zdálo jako věčnost. Nakonec přikývla. František ji objal a cítil, jak se mu něco láme v hrudi. Tato dívka, jeho dívka, křehká a silná zároveň. Až se probudíš, zašeptal, budu tam. A každý den potom, slibuji ti to. Už si slíbil, že neopustíš maminku, a udělal si to. To se už nikdy nestane. Slova nic neznamenají, vím. Proto ti to budu každý den dokazovat činy. Soňa se odtáhla, podívala se na matku, pak na Františka. Dobře, můžete mi to dokázat. Odvedli ji těmi bílými chodbami k těm dveřím, které říkali operační sál, pouze oprávněný personál. Markéta se zhroutila. František ji držel. Ztratíme, ji vzlikala. Ztratím své dítě. Ne, je silná. Jako ty. A co když to nestačí? Musí to stačit. Následující hodiny byly nejdelší v Františkově životě. Seděli v čekárně. Markéta se modlila. František se jen díval na hodinky. Tik-tak. Každá vteřina byla věčnost. V 3 hodině vyšla sestra. Rodina Soni Novákové. Ano, Markéta vyskočila. Jsou komplikace. Ztrácejí hodně krve. Potřebujeme dárce. Teď. František běžel za sestrou. Odvedli ho do místnosti. Rychle, efektivně mu odebrali krev. Je v pořádku, zeptal se. Dělají všechno, co je v jejich silách. Nebyla to odpověď, byla to vyhýbání se. Vrátil se do čekárny. Závratě slabý. Markéta ho uviděla a přiběhla k němu. Co se stalo? Komplikace. Potřebovali krev. Můj bože. Sedli si, čekali. Hodina 4, hodina 5. Konečně se dveře otevřely. Vyšel doktor Novák. Jeho plášť byl od krve. Jeho tvář byla unavená. Markéta nemohla dýchat. Ona. Doktor si sundal masku. Operace byla úspěšná. Markéta se zhroutila. František ji držel, když vzlikala úlevou. Ale pokračoval doktor, následujících 24 hodin je kritických. Její tělo hodně trpělo.
Ztratila hodně krve. Pokud přežije tuto noc, bude v pořádku. Můžeme ji vidět jen na jip. Za hodinu ji můžete vidět, ale jen na pár minut. Odešli a nechali Františka a Markétu v tom limbu mezi nadějí a hrůzou. Přežila, zašeptala Markéta. Ano, ale stále ji můžeme ztratit. Nestratíme ji. Jak to víš? Protože je tvoje dcera a ty se nevzdáváš. Ani ona. Čekali. Každá minuta vážila tuny. Konečně je pustili dovnitř. Soňa byla obklopena stroji hadičkami kabely. Její hrudník se zvedal a klesal s pomocí ventilátoru. Vypadala tak malá, tak křehká. Markéta se přiblížila, vzala ji za ruku. Jsem tady, miláčku. Maminka je tady. František zůstal vzadu a pozoroval tuto scénu, kterou měl zažít před 12 lety narození, první dny, všechny okamžiky, které propásl. Můžeš se přiblížit, řekla Markéta, aniž by se na něj podívala. Nechci rušit. Jsi její otec, máš právo. František přistoupil k druhé straně postele. Dotkl se Soníny ruky. Byla studená. Ahoj, princezno, zašeptal. Dobře jsi bojovala, jsme pyšní. Monitory neustále pípaly. Ventilátor dělal svou práci. Sestra vešla. Musíte jít. Potřebuje si odpočinout. Můžeme zůstat blízko, zeptala se Markéta. Je tu čekárna na tomto patře. Můžete tam zůstat. Odešli pomalu, jako by odchod z pokoje znamenal, že ji opouštějí. V čekárně Markéta seděla vyčerpaná, zlomená. Děkuji, řekla. Proč? Za tvou krev, za peníze, za to, že jsi tady. Nemusíš mi děkovat za to, že dělám to, co jsem měl dělat od začátku. Ale děláš to teď. To se počítá. František si sedl vedle ní. Markéto, musím se tě na něco zeptat. Co Petrův dopis? Když řekl, že jsi se pokusila, že jsi si vzala pilulky. Někdy jsi na to znovu pomyslela. Podívala se na něj překvapeně otázkou. Ne, nikdy. Byly temné chvíle, když Petr zemřel, když jsem neměla peníze na jídlo. Ale ne, nikdy jsem na to znovu nepomyslela. Proč kvůli ní? Markéta se podívala k pokoji, kde Soňa spala. Protože ona mě zachránila stejně jako já ji. František přikývl. Rozuměl. Ty, zeptala se Markéta. Někdy si na to nemyslel. Ne takhle. Ale byly noci, kdy jsem si přál neprobudit se, noci, kdy prázdnota byla tak velká, že jsem nevěděl, jak dál. A co tě zastavilo? Hloupá naděje, že jednoho dne dokážu napravit to, co jsem zlomil. A myslíš, že to dokážeš napravit? Nevím, ale budu se o to snažit každý den po zbytek svého života. Markéta si vyčerpaně položila hlavu na Františkovo rameno. Dobře, můžeš se snažit. Zůstali tak dva zlomení lidé, kteří se snažili uzdravit spojení dívkou, která bojovala o život v sousedním pokoji. Hodiny plynuly, noc padla, monitory stále pípaly, ventilátor stále fungoval a Soňa stále bojovala, protože byla bojovnice jako její matka, jako její otec měl být. A zítra, až se probudí, bude všechno jiné nebo všechno skončí. Den 2 v nemocnici. Soňa byla stále napojena na přístroje, ale její vitální funkce byly stabilní, silné. Bojuje, řekl doktor Novák při své ranní vizitě. Její tělo reaguje dobře. Markéta plakala úlevou. František se jen díval na svou dceru, ohromen její silou. Kdy se probudí, zeptal se. Brzy, možná dnes, možná zítra. Její tělo rozhodne. Když doktor odešel, František si všiml, že se na něj Markéta divně dívá. Co se děje? Musím ti teď něco říct. Teď, než se probudí, než bude pozdě. František pocítil tíhu na hrudi. Už bylo tolik odhalení, tolik tajemství. Co ještě mohlo být? Dobře, řekni mi. Markéta se podívala ke dveřím. Ujistila se, že jsou sami. Ti druzí chlapci, Dan a Matěj. Co je s nimi? Nejsou Petrovi. František se zamračil. Nerozumím. Říkala jsi, že jsou to jeho děti. Řekla jsem, že Petr byl jejich otec. A byl v každém smyslu, který se počítá. Ale biologicky. Františkův svět se začal točit. Ne, ano, to není možné. Je. František vstal, šel k oknu. Potřeboval vzduch, prostor, něco. Říkáš, že všichni 3 jsou tvoji, slova vyšla jako šepot. Soňa, Dan, Matěj. Všichni 3, jak Markéta si otřela slzy, které už stékaly. Poté, co se Soňa narodila, poté, co přežila, jsem se zapřísahala, že tě už nikdy nebudu hledat. Tu kapitolu jsem uzavřela, ale o 2 roky později jsem přijela do hlavního města hledat lepší práci, něco, co by mi umožnilo dát Soni lepší život. Jednoho dne jsem tě uviděla v kavárně s ženou, smál si se šťastný, jako bychom nikdy neexistovali. František zavřel oči.
Vzpomínal si na tu dobu ženy večírky, snažil se zaplnit prázdnotu čímkoliv, co by ho rozptýlilo. Nešla jsem si s tebou promluvit, jen jsem tě pozorovala. A tu noc v hotelu, kde jsem bydlela, jsem plakala. Plakala jsem pro všechno, co jsem ztratila, pro všechno, co jsi si vybral místo nás. Markéto, dovol mi dokončit. Její hlas byl pevný. Druhý den jsem se vrátila do vesnice a Petr tam byl na autobusové zastávce a čekal na mě. Šel mě hledat, protože Růžena mu řekla, že jsem odjela do hlavního města. Věděl, proč si tam jel. Věděl, že potřebuješ uzavřít tu kapitolu. Odvezl mě domů, udělal mi kávu, nechal mě plakat a tu noc jsem potřebovala cítit, že žiju. Potřebovala jsem zapomenout. František zatnul pěsti. Neměl právo žárlit, ale žárlil. Otěhotněla jsem tu noc znovu s dvojčaty, Dan a Matěj. Takže jsou Petrovi, že Markéta zavrtěla hlavou. Doktoři řekli, že je to nemožné, že jsem otěhotněla před tou nocí alespoň 2 týdny předtím. František se pomalu otočil. 2 týdny předtím. Ano, ale ty a já ne. Před lety, co ne, Markéta vstala, šla k němu. Pamatuješ si poslední den, než si odešel ráno předtím, než si nastoupil do letadla? František si vzpomněl, jak by si nevzpomněl. Milovali se pomalu, bolestně věděli, že je to s Bohem. To bylo před 15 lety, 14,5 roku, když jsem otěhotněla s dvojčaty. Čísla se Františkovi v hlavě neshodovala. Není to možné. Soňa už tehdy měla skoro 2 roky. Přesně tak. A já jsem od jejího narození používala ochranu, pilulky, všechno, protože jsem si nemohla dovolit další těhotenství. Takže jak doktoři řekli, že to byl extrémně vzácný případ životaschopné spermie, které zůstaly latentní, nebo kryptické těhotenství, které nebylo detekováno. Něco medicínsky, nepravděpodobného, ale ne nemožného. František si sedl, nohy ho neunesly. Říkáš, že jsi nějakým způsobem o roky později otěhotněla se mnou. Doktoři provedli testy poté, co se narodily testy DNA. Protože Petr potřeboval vědět, zasloužil si vědět, jestli jsou jeho. A co řekli testy? Že biologicky nebyli Petrovi. Doktor naznačil, že možná tam byl někdo jiný. Ale já jsem přísahala, že jsem byla jen s tebou, že Petr byl první po tobě. Takže testy byly chybné. To jsem si myslela roky. Věřila jsem tomu až do před 6 měsíci, když Soňa potřebovala operaci a udělali jí rozsáhlé krevní testy, které našly vzácný genetický marker, extrémně vzácný 1 z milionu. Doktor řekl, že pokud by její bratři sdíleli ten marker, znamenalo by to, že definitivně měli stejného biologického otce. František viděl, kam to směřuje. A já jsem testovala Dana a Matěje, aniž bych komukoli cokoliv řekla, potřebovala jsem vědět. Markéta vytáhla obálku z kabelky. Výsledky přišly den předtím, než ses objevil. Podala mu obálku. František ji otevřel třesoucíma se rukama. 3 děti, Soňa, Dan, Matěj, všichni sdíleli stejný genetický marker. Všichni jsou moji, ano. Všichni 3. Ano. František se podíval na Soňu na posteli. Pak si vzpomněl na 2 děti doma s Růženou. Jeho děti všechny. Petr to věděl. Nakonec. Ano. Řekla jsem mu to, když výsledky potvrdili to, co vždycky tušil týden předtím, než zemřel. A co řekl? Řekl, že na tom nezáleží, že je vychoval, že on byl jejich otec, že DNA nedefinuje lásku. František cítil, jak mu stékají slzy po tvářích. Byl lepší muž, než jakým kdy budu. Nevíš to. Ještě si se nesnažil. Vychoval jsem je po léta. Věděl jsem, že nejsou jeho. Věděl jsem, že jsou tvoji, opravila Markéta. A přesto jsem se rozhodla je milovat. Proč mi to říkáš teď? Protože kdyby se Soni něco stalo, kdyby se neprobudila, musíš vědět, že máš další 2 děti, které tě potřebují, které si zaslouží poznat svého otce. Ale oni si myslí, že Petr je jejich otec a byl jím. Ale ty si taky. Obojí může být pravda. František šel k Sonině posteli, dotkl se její ruky. Mám 3 děti, ano. A pro všechny jsem byl nepřítomen. Ale jsi tady teď. To stačí. Nevím, ale je to začátek. Dveře se otevřely, vešla sestra. Na recepci jsou 2 děti. Říkají, že jsou sourozenci pacientky. Přivedla je paní jménem Růžena. Markéta se podívala na Františka s panikou. Nemohli zůstat sami. Růžena je musela přivést. Chceš, aby odešli? Ne, ale jak jim to vysvětlím? Jak jim řeknu, že muž, který je tady, je? Nic jim zatím neříkáme. Jsem jen přítel, který pomohl, nic víc. Jsi si jistý? Ne, ale nebudu je v tomhle ještě víc mást. Sestoupili na recepci. Dan a Matěj čekali s Růženou.
Jejich oči byly červené od pláče. Soňa je v pořádku, zeptal se Dan. Je jí lépe, řekla Markéta a objala je. Bojuje. Matěj ten nejmenší se podíval na Františka. Ty jsi ten bohatý pán František, si klekl. Jmenuji se František. Jsem přítel tvé maminky. A ty jsi zachránil Soňu, doktoři ji zachránili. Já jsem jen pomohl. Děkuji. Chlapec ho objal jednoduše nevinně, aniž by věděl, že objímá svého otce. František ho držel. Tento chlapec, jeho syn, který voněl levným mýdlem a hlínou, který měl jeho oči, jeho nos. Dan zdrženlivější pozoroval. Růžena říká, že jsi důležitý, ne tolik jako vy. Zůstaneš. Byla to otázka, kterou se všichni ptali. Otázka, na kterou František stále nevěděl, jak s jistotou odpovědět. Pokusím se. Pokusit se nepočítá. Můj táta říkal, že buď to uděláš nebo neuděláš. Všichni citovali Petra, tohoto ducha, který byl lepším otcem, bez pokrevního pouta než František, se vším svým DNA. Máš pravdu, tak ano, zůstanu. Dan přikývl, přijal slib, důvěřoval, když by neměl. Odvedli je do jídelny, koupili jídlo, děti hladově jedli. Mluvili o Soni, o tom, jak moc jim chybí, o tom, jak se starají o její prázdnou postel. František je pozoroval, tyto děti, jeho děti, s kompletními životy, které nikdy nepoznal vzpomínky, které nezdílel příběhy, kde neexistoval. Jak se z toho vzpamatovat, jak se stát otcem pro děti, které už jednoho měli. Ačkoliv ten otec byl mrtvý. Růžena k němu přistoupila, zatímco Markéta vedla děti na toaletu. Už to ví. Cože jsou tvoji? Vidím, jak se na ně díváš. Markéta mi to řekla. Petr mi to řekl také před smrtí. A co si o tom myslíš? Myslím, že genetika nedělá otce, ale ani nepřítomnost neznamená, že jim přestaneš být. Růžena se na něj podívala přímo. Ty děti potřebují otce. Ty potřebuješ být otcem. Ale potřebují čas. Všichni ho potřebují. Kolik času? Kolik bude potřeba? Když se vrátili do Sonina pokoje, něco se změnilo. Monitory pípaly jinak. Doktor Novák tam byl a kontroloval ji. Co se děje? Markéta přiběhla. Podívejte. Doktor ukázal. Soníny oči se hýbaly pod víčky. Její prsty se ohýbaly. Probouzí se. Sonina víčka se pohnula jednou, dvakrát. Miláčku, jsem tady. Markéta ji vzala za ruku. Maminka je tady. Soníny oči se pomalu otevřely, dezorientované, snažily se zaostřit. Mami. Její hlas byl chraptivý šepot kvůli trubici, kterou jí právě vyjmuli. Ano, miláčku, jsem tady. Zemřela jsem. Ne. Markéta se rozplakala smíchem. Jsi živá. Bojovala jsi a vyhrála jsi. Soňa se rozhlédla, uviděla stroje, kabely, pak uviděla Františka. Ty jsi přišel. Řekl jsem ti, že tu budu. Myslela jsem, že lžeš. Nelhal jsem. Dan a Matěj se plachě přiblížili k posteli. Soňo, Dan se jí opatrně dotkl ruky. Vyděsila jsi nás. Je mi to líto. Nemusíš se omlouvat, řekl Matěj a opatrně vylezl na postel. Jen už to nedělej. Soňa se slabě usmála. Pak se podívala na matku. Kolik času? 2 dny. Ale už to přešlo, už jsi v pořádku. Bolí mě to. Vím, ale zlepší se to. Doktor to slíbil. Doktor. Novák vešel, zkontroloval vitální funkce, usmál se. Jsi bojovnice, Soňo. Tvoje srdce bije silně. Už nezemřu. Ne na dlouhou dobu. Můžu jít domů. Za pár dní. Potřebujeme se ujistit, že se všechno dobře hojí. Když doktor odešel, Soňa se znovu podívala na Františka. Je to pravda, co jsi řekl před operací, co? Že jsi můj táta, děti stuhly. Markéta také. Soňo, není ten správný čas, začala Markéta. Chci vědět. Málem jsem zemřela. Zasloužím si to vědět. Měla pravdu. Bojovala o život. Zasloužila si pravdu. Ano, řekl František. Jsem tvůj biologický otec. Dan se podíval na Františka, pak na matku. Co to znamená? Znamená to, že před dlouhou dobou, než jste se narodili, jsem potkal vaši maminku. Vysvětlil František opatrně. A milovali jsme se, ale udělal jsem hroznou chybu. Odešel jsem, když jsem neměl. A teď se vracíš? Zeptal se Dan s nedůvěrou. Ano. Na jak dlouho? Navždy? To je to, co říkal táta mého kamaráda Karla. Odešel po 2 měsících. Dětské pozorování bylo ostřejší než jakékoliv dospělé obvinění. Rozumím, že mi nevěříš. Neměl bys. Ještě ne. Matěj, ten nejmenší, se na Františka podíval s zvědavýma očima. Ty jsi taky můj táta, Markéta rychle zasáhla.
Matěji, je to složité, nepřerušil František. Rozhodl se. Není to složité. Ano, Matěji, jsem také tvůj táta. A Danův? Všech tří. Dan vypadal zaskočeně. Všech tří. Ale můj táta Petr. Petr byl jejich otec ve všech smyslech, které se počítají, řekl František pevně. On je vychoval, miloval je, učil je. Já jsem s vámi jen sdílel krev, ale on byl váš skutečný otec. Dan zpracovával informace. Oči se mu naplnily slzami. Nechci jiného tátu. Chci svého. Vím. A nikdy se ho nebudu snažit nahradit. Nikdo by nemohl. Takže, co jsi ty, František, neměl odpověď? Co byl on, cizinec s penězi, nepřítomný otec, snažící se něco napravit, zlomený muž hledající vykoupení? Jsem někdo, kdo vás chce poznat, být ve vašich životech, pomáhat vám, pokud mi to dovolíte. A co když ti to nedovolíme? Zeptala se Soňa z postele. Tak to budu respektovat, ale nevzdám se. Stejně tu budu, i když z dálky. Soňa se na něj dívala, hodnotila, rozhodovala. Dobře, můžeš zatím zůstat. Děkuji. Ale máme pravidla. Jaká, nerozpláčeš maminku? Dobře, neslibuješ nám věci, které nemůžeš splnit. Rozumíš? A když zase odejdeš, už se nikdy nevracej. Poslední pravidlo vážilo víc než ta dvě dohromady. Souhlasím. Markéta to sledovala. Její tvář byla směsicí naděje a hrůzy. Naděje, že by to mohlo fungovat. Hrůza, že se všechno znovu zhroutí. Růžena vešla s jídlem, zastavila se, když uviděla scénu. 3 děti kolem postele, Markéta a František po obou stranách jako rodina. Ruším, ne, řekla Soňa. Už jsme domluvili a rozhodli jsme se mu dát šanci, ale jen jednu. Růžena se podívala na Františka. Nepropásněte ji. Nepropásnu. Následující dny byly opatrným tancem. František je navštěvoval každý den. Přinášel knihy, hračky, ale především přinášel čas. Seděl se Soňou, poslouchal její příběhy, její strachy, její sny. Poznal Dana, který miloval zvířata a snil o tom, že bude veterinářem. Poznal Matěje, který neustále kreslil a viděl magii ve všem. A pomalu, velmi pomalu, si začali důvěřovat. Týden po operaci byla Soňa propuštěna z nemocnice. Mohla jít domů. František něco připravil. S Markétiným svolením zrekonstruoval dům, ne okázale, ale prakticky. Nová střecha, fungující elektřina, nové postele pro děti. Když přijeli, Soňa se rozhlížela s obrovskýma očima. Tohle si udělal. Chtěl jsem, abys přišla do bezpečného domova. Je to příliš. Nestačí. Nikdy nebude stačit k nahrazení ztracených let. Ale je to začátek. Dan prozkoumal svou novou postel. Matěj našel nové umělecké potřeby. Soňa si prostě sedla na renovovanou pohovku a plakala. Proč pláčeš? Zeptal se František znepokojeně. Protože poprvé za dlouhou dobu nemám strach. Strach z čeho? Že se zřítí střecha, že selže elektřina, že nebudeme mít dost. Soňa se na něj podívala. Děkuji. Bylo to poprvé, co mu za něco poděkovala. Nemusíš děkovat. Ano, musím, protože tohle znamená, že možná zůstaneš. Zůstanu. Slibuji. Slibuji. Tu noc, když děti spaly ve svých nových postelích, Markéta a František seděli na verandě. Získáváš je, řekla. To je dobře. Ano, ale také mě to děsí. Proč? Protože když odejdeš, když je zklameš, bolest, bude horší než všechno předtím. Neodejdu, Markéto. To jsi řekl už předtím. Vím, ale tentokrát je to jiné. Jak? Protože teď vím, co jsem ztratil a už to znovu nestratím. Markéta se na něj dívala, hledala lež, hledala lest. Žádnou nenašla. Dobře, věřím ti. Zatím. Zatím to stačilo, ale co ani jeden z nich nevěděl, bylo, že minulost stále skrývá tajemství. Ještě jedno, to největší ze všech. Až vyjde najevo, všechno se znovu změní, protože v malé vesnici, kde se všichni znají, kde se příběhy předávají z generace na generaci, jsou některá tajemství příliš velká na to, aby zůstala pohřbena. A toto tajemství se týkalo nejen Františka a Markéty, ale skutečného důvodu, proč František před 15 lety odešel. Důvodu, který ani on sám zcela neznal. O měsíc později si život našel křehký rytmus, nový ale rytmus. František si pronajal dům ve vesnici blízko, ale nevtíravě. Trávil odpoledne s dětmi, vozil je do školy, pomáhal s domácími úkoly. Soňa se dobře zotavovala. Její srdce tlouklo silně, noční můry byly méně časté. Dan mu začínal říkat František místo pane.
Matěj mu nakreslil portrét, který František nosil v peněžence. Markéta to všechno sledovala s opatrnou nadějí, jako někdo, kdo byl tolikrát spálen, že nedůvěřoval ohni ani když hřál. Ale jednoho nedělního odpoledne se vše změnilo. Do vesnice přijela starší elegantní žena. Řídila drahé auto. Poptávala se po Františkovi. Růžena ji viděla první. Něco na té ženě jí připadalo povědomé znepokojující. Žena zaklepala na Františkovi dveře. Otevřel a stuhl. Ahoj synu. Mami, co tady děláš? Přišla jsem poznat své vnoučata, nebo jsi mi je chtěl navždy skrývat? František ji pustil dovnitř. Jeho matka Patricie se rozhlížela se sotva potlačovaným nesouhlasem. Pronajatý dům byl podle jejich standardů skromný. Proč si opravdu přišla, tvoje sestra mi všechno řekla o té dívce operaci těch dalších dvou. Julie má velkou pusu. Je to tvoje sestra. Měla strach. František si sedl. Už čelil příliš mnoha duchům. Jeho matka byla další. Co chceš? Chci vědět, proč si zahodil svůj život kvůli vesnické ženě a 3 bastardům. Slovo zranilo. František vstal. Jdi z mého domu. Františku, posaď se. Musíme si promluvit. Nemáme si o čem promluvit. Ano, máme. O tom, co se stalo před 15 lety. O tom, proč si skutečně odešel. František stuhl. Odešel jsem, protože jsem měl příležitost. Odešel si, protože jsem tě donutila. Ticho zaplnilo místnost. Cože? Patricie si povzdechla, pomalu si sundala rukavice, gesto, které si František pamatoval z dětství, vždy si sundala rukavice před obtížnými rozhovory. Investor, ten, kdo financoval tvůj první projekt, byl tvůj otec. Táta zemřel, když mi bylo 10 let. Ne tvůj pokrevní otec, muž, který ti dal své příjmení, který tě vychoval. Ano, ten zemřel. Patricie se na něj podívala přímo. Ale tvůj biologický otec byl naživu a chtěl tě poznat. Františkův svět se zachvěl. O čem to mluvíš? Vdala jsem se za Ondřeje Nováka, když jsem s tebou otěhotněla. Věděl, že nejsi jeho, ale miloval mě. Dal ti své jméno, vychoval tě jako syna. Ne, tvůj skutečný otec byl Alexandr Kučera, podnikatel milionář, muž, který se objevil před 15 lety s nabídkou, kterou si nemohl odmítnout. František se zhroutil na pohovku. Proč si mi to nikdy neřekla? Protože se směl oženit s tou dívkou. Měl si zůstat v téhle zapadlé vesnici. Měl si promarnit svůj talent. Měl jsem být šťastný, opravil František hořce. Měl si být chudý a já jsem bojovala příliš tvrdě, abychom se dostali z chudoby. Nedopustila jsem, abys se do ní vrátil. Takže co si udělala? Řekla jsem Alexandrovi, že tě chceš poznat, že chceš své dědictví. On si stanovil podmínky. Chtěl si peníze. Musel si opustit svůj život, tady přestěhovat, se pracovat s ním, dokázat, že jsi hoden. A já. Byli jsi mladý, ambiciózní, když jsem ti nabídla příležitost poznat tvého skutečného otce, být součástí jeho impéria. Nepřemýšlel si 2krát. Lež, já jsem váhal. Markéta. Markéta byla překážka. Takže jsem se ujistila, že s ní nepřijdeš. Jak Patricie sklopila pohled. Poprvé František viděl v její tváři stud. Řekla jsem Alexandrovi, že jsi ženatý, že máš závazky. On řekl, že na tom nezáleží, že si můžeš vzít svou ženu, ale já. Já jsem nechtěla, aby ta vesnická dívka zničila tvé příležitosti. Co jsi udělala, mami? Poslala jsem Markétě dopis. František vyskočil. Jaký dopis? Dopis od tebe. Nebo si to alespoň myslela? Ve kterém se psalo, že jsi potkal někoho jiného, že manželství byla chyba, že ho už nemáš hledat. Lžeš, kéž bych ale nelžu. Patricie vytáhla starý papír z kabelky. Tohle je kopie, kterou jsem si nechala. František to přečetl. Bylo to jeho písmo. Nebo dokonalá imitace. Krutá slova, která nikdy nenapsal. Rozloučení, která nikdy nedal. Markéta tohle dostala. Ano. 3 dny poté, co jsi odešel, všechno dávalo smysl. Proč si Markéta změnila číslo? Proč ho nikdy nehledala? Proč, když se on konečně pokusil vrátit, už byla s Petrem? Zničila jsi mi život. Dala jsem ti lepší život. Zničila jsi mou rodinu, než jsem měl příležitost ji vytvořit. Zbavila jsem tě chudoby, stagnace, průměrného života. Markéta přistoupila k Patricii. 2 ženy, 2 vize světa, 2 myšlenky lásky. Váš syn má 3 děti, které vyrůstaly bez otce, které plakaly a ptali se, proč nebyly dost dobré, aby je někdo miloval, které viděli svou matku pracovat do vyčerpání, které poznali hlad, stud, opuštění. To není moje chyba. Je to přesně vaše chyba a Františkova, že vám uvěřil.
František se postavil mezi ně. Markéto, já jsem nevěděl. Vím, ale ani jsi se neptal, nebojoval si. Předpokládal si, že jsem na tebe zapomněla a šel si dál. Byla to pravda, bolestně pravda. Patricie šla ke dveřím. Přišla jsem tě pozvat domů, Františku. Tvůj otec Alexandr zemřel minulý měsíc. Zanechal ti všechno 500 milionů korun. Ale jen pokud se vrátíš do hlavního města, pokud se vrátíš k biznisu. Ne. Co jsi řekl? Ne, nechte si ty peníze. Dejte je Julii. Nechci je. Františku, je to jmění. Je to špinavá krev koupená lžemi. Nechci ji. Jste směšný. Jsem otec. Něco, co si mě nikdy nenaučila dělat. Patricie se na něj dlouho dívala. Nakonec přikývla. Jednoho dne toho budeš litovat. Už lituji mnoha věcí, ale toto rozhodnutí jednou z nich nebude. Jeho matka odešla a zanechala za sebou ticho. Markéta si sedla. František také. 15 let, zašeptala. 15 let, zničeno lží. Je mi to líto. Nebylo to tvoje chyba. Ne úplně. Měl jsem bojovat víc. Měl jsem přijít dřív. Měl jsem. Markéta mu položila ruku na jeho. Už se to stalo. Nemůžeme to změnit. Tak co uděláme? Půjdeme dál s pravdou. Tentokrát. Dveře se otevřely. Soňa, Dan a Matěj vešli. Byli s Růženou. Kdo byla ta paní? Zeptala se Soňa. Moje matka, odpověděl František. Vypadala naštvaně. Byla. Proč František se podíval na Markétu? Přikývla. Protože jsem se rozhodl, s čím ona nesouhlasí. Jaké rozhodnutí? Zůstat tady s vámi navždy. Soňa si prohlížela jeho tvář. Navždy doopravdy. Navždy doopravdy. A co když se vrátí? A co když ti nabídne víc peněz? Na světě není dost peněz, aby mě od vás znovu odvedli. Dan se plachě přiblížil. Můžeme ti říkat tati. Františkovo srdce se zastavilo. Pokud chcete. Ale měli jsme jiného tátu Petra a ten bude vždycky vaším tátou. Nikdo ho nemůže nahradit, ale možná můžete mít dva, jednoho ve svých vzpomínkách a jednoho tady. Dan se zamyslel, pak přikývl. Dobře, tati Františku. Matěj k němu přiběhl a objal ho. Mám zase tátu. Soňa zůstala pozadu. Pozorovala. Nakonec se přiblížila. Ještě jedna šance, řekla, ale je to poslední. Vím, nepromarním ji. Objal ji. A poprvé za 15 let František cítil, že je přesně tam, kde má být. 6 měsíců později. Markétin dům měl nyní novou verandu. František ji postavil vlastníma rukama. Nikoho si nenajal. Udělal to sám. Každý hřebík, každé prkno. Děti si hrály na dvoře. Soňa zcela zotavená běhala se svými bratry. Její smích plnil vzduch. František a Markéta seděli spolu a pozorovali. Šťastný, zeptala se. Víc než si zasloužím. Všichni si zasloužíme druhé šance a my máme druhou šanci. Markéta se na něj podívala. V jejich očích byla láska, ale také opatrnost jizvy, které nikdy úplně nezmizí. Zeptej se mě za rok, nebo za 5, nebo za 20 a možná pak budu mít odpověď. Zatím to stačilo. František se naučil, že láska vždycky nepřichází se zárukami, že rodina se buduje den za dnem, že být otcem není o krvi, ale o přítomnosti a že někdy největší poklad není ten, který vybudujete, ale ten, který málem ztratíte a bojujete o jeho. Získání. Poučení. Tento příběh nás učí, že nikdy není pozdě vrátit se domů, že chyby minulosti nedefinují naši budoucnost, že pravá láska přežije čas lži, dokonce i nepřítomnost. Ale především nás učí, že činy vždy mluví hlasitěji než slova. František ztratil 15 let, ale získal zbytek svého života. Ne proto, že měl peníze, ale proto, že konečně pochopil, na čem skutečně záleží. Co byste dělali vy v této situaci? Vybrali byste si úspěch nebo rodinu, bohatství nebo lásku? Napište mi do komentářů. Pokud vás tento příběh dojal, sdílejte ho s někým, kdo ho potřebuje slyšet. Někým, kdo je daleko od domova. Někým, kdo si myslí, že je pozdě se vrátit, protože nikdy není pozdě, dokud je život, dokud je láska, dokud je odvaha čelit našim chybám, smířit se s naší minulostí. A nezapomeňte se přihlásit k odběru pro další příběhy, které jdou přímo k srdci. Příběhy o druhých šancích, o rozvrácených rodinách, které se znovu budují, o lásce, která přežije všechno. Další video vás překvapí ještě víc, protože všichni máme tajemství, všichni nosíme bolest a všichni si zasloužíme šanci na vykoupení. Uvidíme se v dalším příběhu.